Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude opět líčení a dneska teda to bude líčení na pláž, který jsem teda já osobně na pláž nosila. Jelikož jsem se nepotápěla, tak mi to vlastně vydrželo celý den, ale zase jsem chtěla něco voděodolnějšího, kdyby mi náhodou cáklo třeba do oka voda, tak aby se mi to oko celý nerozmazalo. Takže něco voděodolného tam taky je. Je to fakt jako úplně skoro minimálně líčení, jen takový prostě dodá to šmrnc a vyloženě nejsem úplně taková bledá a nevýrazná. Tak jo, jdeme na to. Takže jako první nanesu tady tenhle ten make-up cover. Měl by být voděodolný a má myslím i nějaký SPF-ko, takže to je takový ideální a ten teda jsem dávala vždycky takhle pod oči. A se tam trošku přísunu. Jsem dávala trošku pod oči. Na nos. Protože mi vyskákaly pyhy. Trošku takhle na čelo a na bradu. No a rozetřu ho tady s tou houbičkou. A dávám to teda i trochu přes oko. Já už jsem teď zase světlá, už jsem bohužel vybledla od sluníčka, takže už jsem zase bílá. Přitom tady ten make-up jako byl pro mě hodně světlej, když jsem byla na dovolený a teď už je zase tmavší než je. Ach jo. Proč by to tak dlouho nevydrželo? Že já už jsem zase bílá jak stěna, to je úplně děsný. Tak. Teď si vezmu můj neoblíbený Staymate. On to se neubývá. A zase tou houbičkou a pod oči. Já jsem na dovolený bronzer používala jako pudr, jo, a teď už mi zase vyhovuje tady ta barva. Ach jo, to je život. Tak. Stačí. A já jsem si nevzala štětec. Takže mám štětec a vezmu si tady tenhle ten bronzer od Maybelline. A to vlastně tam trošku pomáchnu a nanesu takhle na lícní kosti. To dodá jen takový jako pěkný nádech, jenom na tom videu je to zase taky nějaký tmavý možná, ale opět není. Teďka zkusím trošku opravit obočí a tady ten světlejší stín, jen takhle chce s ním přejedu, tady jdu na oči. Ne, no, tady tím světlým stínem trošku, jenom s výrazným obočí, jako vyloženě ho tvarovat nebudu, je takhle i mě pročísnu tím pudrem. Takhle. Trošku pročísnu. Na oči jsem používala fakt jenom úplně jako to byly jediné moje stíny, které jsem si vlastně sebou brala. Tady ty od Miss Sporty. A já použiju
tady tenhle ten takový bronzový a to je použiju přes celý víčko. Nějak takhle, jenom trošku. A teď si vezmu tady tenhle ten chlupatější štěteček a do té tmavého trošku jako ťupnu. A dám ho takhle do toho očního záhybu. Tam na každém oku jiný. No, to je fuk. No a časenka. Já mám tady tu voděodolnou od L'Oreal. Tu teleskopik. Teďka mi to třeba i zaostří a ukážu vám, jak vypadá ten štěteček. Že nějak takhle vypadá. Takový prostě zvláštní. A skvělé řasy pro Češe. Tak dobrá řasenka. Dobře se s ní dostanete i na spodní řasy. Kartáček je fakt hodně dobrý. Tak. No a tohle je teda celý víčení. Tohle je úplně takový jednoduchý. Ještě teda si dám pod obočí tady tu světlonkou. Jen tak jako lehce. A trošku i tady. No. Tohle teda jako celý a není to žádná věda, je to prostě jen takový oživení na pláž. A já jsem přesto vlastně pořád ještě nanášela vlastně každou chvilku opalovák jenom. A víceméně mi to jakože vydrželo, nebo prostě, aspoň ty oči, jako ten oblečej, to mi jedno, ale zase jsem nebyla nějak flekatá, vydrželo to dlouho. Tak jo, mějte se krásně a já se s váma těším u dalšího videa. Ahoj!